Vlastně ta akademie je platforma profesionálních sportovních koučů a jejíž výhodou je to, že koučové, kteří pracují pro SMT akademii, prošli sportovním prostředím a mají s ním velké zkušenosti. Tak myšlenku na SMT akademii poprvé vyslovil Petr Vališ, kamarád, se kterým jsme studovali koučování v Praze. A ta myšlenka je 3 roky stará a musím říct, že od první chvíle, co jsem ji slyšel, tak mě uchvátila. Teď jsem moc rád, že ji můžeme rozjet. Já si to myslím, protože jakýkoliv výkon, ať individuální nebo týmový, jakýkoliv sportovce nebo týmu, má být komplexní a má být celistvý. A bez mentální přípravy, bez mentálního tréninku ten výkon prostě celistvý a komplexní není a vždycky tam bude něco chybět. Tak je to příprava. Je to příprava jako každá jiná. Takže pokud se ať už tým nebo jednotlivec připravuje kondičně, takticky a technicky, tak by se vlastně měl napojit i na tu poslední složku toho individuálního výkonu a to je psychická příprava. Mentální trénink je vlastně taková ta třešinka na dortu těch všech jako aktivitách, které vlastně ty sportovci stejně dělají. V první řadě třeba říct, že každý sportovec, který by třeba o koučování nebo mentální trénink měl zájem, by se měl určitě v těchto termínech zorientovat. Tyhle ty termíny máme vlastně na našich internetových stránkách, na našich webovkách a určitě by vlastně měl zjistit každý sportovec nebo trenér nebo rodič, vlastně jaký je mezi tím rozdíl a vlastně o kterou z těch služeb má vlastně zájem. Já si myslím, že fotbal v mentální přípravě ještě ledaco zluží. Je to sport, do kterého se mentální příprava dostává pomaličku. Já si myslím, že třeba fotbal, až konkrétně tenhle sport, až takový pozná, jaký potenciál jako mentální přípravy a mentálního tréninku, tak určitě bude ještě mnohem dál. Tady jsem zjistil, že jako coach můžu vlastně pomoct nejvíc. Jako, když jsem fungoval jako fotbalový trenér, tak vlastně jsem působil jakoby na všechny hráče a ne každý hráč, ne každá individualita chce tu pomoc a ji od vás vyžaduje. Tak vlastně můžu pracovat s lidma, kteří opravdu tu pomoc chtějí a tím pádem, že oni udělají ten první krok a oni jsou nastavení na to, že se chtějí posunout někam dál, tak potom ty výsledky jsou mnohem víc vidět. 90% vlastně je to vlastně strach nebo obava. Vlastně všechny ty věci, které ten náš potenciál brzdí, souvisí se strachem, ať už je to strach ze zklamání, strach z toho, že zklamu rodinu, trenéra, spoluhráče, obava z chyby, obava z toho, co potom jako bude následovat. Já si myslím, že tyhle ty věci vlastně se tam opakují nejčastěji. Já se rád věnuju lidem v první řadě, rád se věnuju trenérům, hráčům i rodičům. Baví mě to jako komplex, jako celek. Pro mě je nejpodstatnější, jestli to trenérovi, hráči nebo rodiči něco přinese a jestli jsou v tom, co dělají, šťastnější.